Kikina, pojďte po nějaký Kikina, pojďte po Bobíja, Dané, Dané, stojíme! Velmi těžký, by to vykupáte, křiži, křiži, pozor! Rodu, nedobej do balonu. Dokome teď se nejde do prostoru. Odkučo, do pojde brány, jsme do brány! Pojďte to tlačit, jo, dobrá podpora dopředu, to samý, pojďme to tlačit k zemi. Pojďte nebojí, já to už jsou, pojďte dát kolem. Jo, Dominiku, stojíme. Stojíme, musíš někam. Mazo! Ruky na prostředí, už čape, hele, pojď k němu. Dobrý návrat, pojď hlavu, víc pojď na nápadě, víš? Znovu do nabídky pod něj.
tělo, Luky. Ne! Tak, do pozdě! Pojď! Pojďte vlíz, Lukáši, taky! Zlomit na tělo. A to dobrá nabídka, teď to prostě byla. Ta dvojičky už dají to každé. Ne na tělo. Pojď na výjimku! Dobře, beri. Malo, hele, malo! Pojď Dominiku, pomož. Lukáši taky, jo, můžeš si mít. Čo, ano, jo, roztažená ta hra. Ne, nemůžeš tam letět, nemůžeš tam letět. Točit se, pojďte, chceme hrát. Pojíme. Dominik, klidně, Dominik. Mirdo, pojďte. Ještě. Dobře. Mirdo, nebrzdi. Nebrzdi, hraj. Jira, dobrý? Dobrý, jo. Thank you.
utíkej. Dane proti, chceme to. Nikdo nechce, stojíme. Rychle dojde, rychle. Jasný, ale. Víš, ambitně tam předtak. Nejde, dále. Ruky proti, proti. Ano. Pojď tam, prostáhni jedno. Hraj, jedno! Pojďme, pojďme. Tak. Tak Sláva, kopy. Pojďte hodně proti tomu malolivu, nebuďte líní. Edo, Filipe, Dominiku, pojďte proti míči. Pojď, pojď. Jo, opeř se o to. Ano. Daleko. Daleko, vodíš se. Pomilkej, co u ní? Máš těho, Filipe, ano. Díky mu. Předně, ano. Dobře. Roch. Nebo no, ale ještě hraje. Dobře, ale Filipe, on hraje. Nebo no, to je to. Dobře, Filipe. Nahoru, Krištofe. To jsou moje, jo? Dobrý, nemluv. Pojď se borba, pojď se borba. Pojď. Pojď. Prej. Tomčo, pojď na balon. Proti míč, proti míč. Pojďte běhat, jo, kusí, je to ubehání, pojďte dané, chceme balón. To je ono. Dobře, to je ono, hrajeme, chceme balón. Mákni. Ještě ke sprintu. No. Že se tam dostal.
se bratej, jo? Tady pojď, hrát, Jane! Chceme hrát fotbal taky trošku. Ty pojď si k němu. Matu, Zára, ti jdou. Ano, ano. Hraje, Filip, ano. Hodiště, hodiště. Máme my. Přidáme, Dominiku. Dane, za Honzu. Rozumíš, Danu, to je půl mě. Vedle něj sprinta. Mario? Honzo, co u něj? Ty jsi za mě. Tam. Nebo no. Jasný, jasný, rychle, Fildo, rychle. Rychle, pojď k němu. Honzo, blíž, blíž, Honzo. Může Mario, Zára, ti přijdu, Zára. Jo! Dobře, rovně, Fildo, dostám. Usouvej, usouvej, Zára, usouvej. Chceme někde balón? Haló? Pane, Honzo. Lukáš, chce balón. Čáni, čáni, ani, ano. Nebo no, pojď tam, Nebo. Pojď Lukáši do něj. Do něj! Okay, k němu pojď! Pojď Luky, pokyky na něj, pojď na něj, pojď na něj! Tak pojď tam Luky! Ale to seš! Vole! Máši, máš, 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 doražo! Pojď! Teď dávej pozor! Máš, máš! Hej! Ano, a vyřeš to! Doražo! Dobře, máme. Máme, máme, máme. To je ono. On to, kdo tady byl? Ne, nemá. Vele škraveně. Tak hraj víc. Do těla, normálně do těla hrajte. Pozor, máš za sebou balón. Do těla, jasný, jsi daleko. Dane, stojíme, všichni stojíme. Pojď proti. Honzo, ale čekej na to. Kučo, Zára. Kučo, pojď, máš ho. Pojď se na posud. To je ono, to je ono, to je ono. Ne, tak, tak, tak. Tamhle je furt můra těla. To je ono, pojď tam, pojď tam. Pojď, Luky. Daleko! Ty gol mi, dobře! Musíme ustřet při té první střelbě levou nohu! Co Luky necháš tu 3 metrů z toho odpočit? Počkej s tím. Lukáš nebo Honza zase. Zase. Dani pomůže. Dane, strhni to na jednu stranu. Pojďte Bejánku, si stojíme! Lukáši! Pojď! Tam se musím dostat. Více do, více do! Ty balón, Honzo, dostanu Henko! Chceme balón! Pojď tam, Honzo! Pojď, pojď, pojď! Jane, pojď k němu! Lukáši, naš tělo! Tak ho má Henko! Nezbavuj se toho. To Mario. Teď golman. Lidu, se podívej. Lukáši. A chceme balón. Lukáši. Pojď, chceme balón. Samý Lukáš. On to puštěm, puštěm. Hej. Jane, dej to. Ne vůbec. Pojď Luky s ním. Jo. Pojď se naproce, když to půjde. Tak. Napal to. Pojď do. Rychle, obejdi. Udělej to, udělej to sám. Honda, rychle. Pojď to, rychle. Rychle. Dobrý balo, dej gola! Výborně, Kristofe, výborně! Eva, dobře, tak to nevadí! Kristofe, běž na rov! Jdeme, jdeme, jdeme! Filipe! Dvojčky! Místo k ní jdeme! Tak! Pojď, pojď, pojď! Pojď s ním, ale! Pojď zavřít ten vstup! Pojď zavřít!
Před. Ano. Sám se. Dívej to. Dívej to, dělový. Dobře. Mirdo. Mirdo, Mirdo. Tomu balo. Tomu balo. Čeky, zbíhej to zlej. Tomu píhal, jo? Neboj se toho bomba, on ti neudělal. Úplně maximál. A to naši, pojď, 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 makej. Ty běžet rychle. Mirdo, chceme to. Pojď trošku, pojď. Pojď tam, pojď Lukáš, pojď. Jedem.
taky, Peťo. Pojďte na servoličku. Jo. Dobře, to je ono. Chytrš to. Ještě. Proti Kristofe, proti. Hej, kupi. Skáč, já. Já vej, Filipe. Kupi, jeskej balon. Hodně pohybu, hodně. Počkej. Chceme hrát, Dane, vem si to klidně. Jdeme do míče, ale jiný, pojďte. Hráče, pojďte ty dvojčky, já se jdem, pojď Lukáš. Ne, od brány,
Od brány ne. Od brány. No, se dotkl ty, to je poslední. Lukáši, buď se toho nevemete, ale tam vidíš ty vole, koukáte na to. Kluci, trochu se o to poperem, ale. Ne, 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 ne